V jezdeckém magazínu Equity TV s datem 16. srpna se můžete těšit na podrobný souhrn 8. kola českého skokového poháru, které se konalo v Týrově u Mnichova Hradiště a vyvrcholilo atraktivní noční velkou cenou E-LED. Poté se podíváme do nizozemského Falkensvárdu na další kolo Global Champions League a Longines Global Champions Tour. Nezapomeňte si zaregistrovat svůj e-mail na internetové adrese www.jezdeckýmagazín.cz odběru novinek o jezdeckém magazínu. Nejenže vám již žádný díl neunikne, ale navíc s námi můžete každý týden soutěžit o nákup za 500 korun v e-shopu Bukefalos. Soutěžní otázka vám dorazí společně s odkazem na aktuální vydání našeho pořadu. U jeho sledování se těšíme na viděnou. Sponzorem pořadu je Czech Equestrian Team, pořadatel prosincové gala show světového parkouru v pražské O2 aréně. Sponzory jezdeckého magazínu Equity TV jsou Krmiva Energies, kosmetika pro koně Farnam, Geloren výživa kloubů, Krmiva Nutrihorse, Vetoflex technologie pro koně i jezdce, weby jezdecká inzerce a jezdci.cz.